Ahoj děti. Na straně nadepsané F1 se nyní pustíme do čtvrtého cvičení. Tak, dokážete přečíst zadání a nahlas? Dobře. Poslouchám. Slyším přečti a opiš. Takže tady máme řádek, který budete opisovat, a podíváme se na animaci, kde nám Agátka poradí, jak se písmeno F píše. Tak kde začneme? Začínáme nahoře. Svislá čára, a teďka, hele, mně to připadá vlastně jako nedodělané E. To má ještě tam dole jednu čárku, a tady jsou jenom dvě. Na pomocných linkách. Takže písmeno F od druhé pomocné linky a jedna a druhá čára na těch pomocných linkách na druhé i na první. Takže písmeno F třikrát nacvičíte, dodržíte mezery a potom se pustíte do slabik. Takže první slabika, která tady je, je slabika f, Motýl f přiletěl na dlouhé i čárka, ano. Další je slabika fa. Motýl f přiletěl na kytičku dlouhé a. Píšete ty čárky od zhora dolů, prší takhle, že jo? Tak, když motýl f přiletí na kytičku E, napíšete slabiku F. Takže tady jsou to dvě dosti podobná písmena. No a předposlední slabikou je slabika FU. A poslední slabika FO. Motýl F. Přiletěl na kytičku O. Tak, Agátka nám předvedla, jak to máte obsát. No a nyní je řada na vás. Ještě jednou přečteme ten řádek. F, F, F. fi fa, fe, fu, fo. A nyní přerušte video, napište a ještě se vraťte, porovnáme řešení. Při psaní jste nespěchali, dávali jste si pozor, takže všechna tři F jsou krásná, mezery tam jsou, FI, je tady dlouhé I, FA, dlouhé A, FE, tady chybí ta čárka, protože u F není, FU, Foh. Zkontrolovali, výborně. Takže tohle už vám nedělá problémy. Cvičení čtyři máte skvěle vypracováno.